jaj, čepe se mi noha. A že tady budeš platit. Čepe se mi noha. Pinku, Pinku, Pinku. To je dobrá. Jo, to je dobrá. Že se nebudeš platit. To se napáčíme to. Moničko. Pozdrav do kamery. Ej, no pozdrav. Či je zaší? Pozdrav. Pozdrav. Je to napáčíme. Mišo, pozdrav. Čo je zmur. To je na Facebook? Jasně. Jsme v zoo Olomouc a zadíráme u lavičky už asi hodinu. Udělali jsme trošku bordel, ale dobré, dobré. To nikdo neví. Jdu, ahoj. Čau. Tu k Moničce běží nějaký švárný ho. Sadím se to, že teďka ty protego stojí ti boku, jo, divi, čo? Kdo to ukradl? Nevím. To je moje hlavu. Parchonte kolem. Já jsem pro cigána, tam jsem pro cigána. Tak běž za cigánem, že tě se s tebou nevypotí. Podám vám, koupím na nuk, vole. Moni, Mončo, pojď sem. Za tím dědou, že se s ním vypotí. Jo, nejde, pojď, jaká někdo si vypotí. Mišo, ne, vypotíš Moničku. Moni! Nahráváš to ještě? Jo, na mě se zdravila. Pozdě, vole, mě utopíš. Do toho rozbíš. Pozdě. Tam máš, Mišo, pěkného, běž za ním, běž. Ty sexy, chlapče. Já to po tobě kouknu. Mišo, po tobě jede další číslo. Miluji tě, kaš. Ale hůř! Ej, proč já? Co to točí? Jasně. A mě bolí uši, Mišo. Mišo, bolí uši, co se dělá? Jo, když tě chci, bych tě. No tak běž, tak proč se bráníš? Tak se nám tady z toho stává, zkorumpovaný propadák. Tady je každá rada drahá, takhle to s náma vypadá. Blbosti, chytráci, jen zářej, myslej, že všechno vědí líp. Už to pytla? Ne? Hej,
Starším bruchem. Tak běž. Ne, ty. Já? A ty si ještě s někým nemáš fotku. A já nechci. Pojď, chceš. Já chci, ať máš s někým fotku. S někým. Tam toho malého třeba si vem. Já jsem buzla bacha na mě. Já jsem buzla bacha na mě. A mám natočené, jak si řeká, že ty buzla. To je můj puťák, myslí na to. Já jsem neřekla, že ty ho vrátím. To má kolečka. Já vyfotím ten bordel. Nevyfotím. Nevyfotím. Vyfotím ho, počkej. Míši! Já to jsme my! Sobě nejsme věrní! Říkáme si, to se stalo! On hodlaný! Argumenty žádná sláva! No tak běž! Tak proč to vzdáláš? Voda, která hasí žízeň, najednou tě v rukou pálí! On hodlaný! Dokola ta stejná píseň! No tak běž! Tak proč se brání? Jsme my, sobě nejsme věrní, říkáme si, to se stalo, on hodlaný, argumenty žádná sláva, no tak běž, tak proč to vzdáš?